Zatiaľ nám vychádza to, čo si v kabine povieme, čo tréner akú taktiku dáva. Ešte vidno, že sme nie tak úplne zohratí, ale si myslím, že pomaly sa to chytá a že to chytá tá hra obraz a všetko. A si myslím, že to bolo dneska celkom dobré. Zápas bol kvalitný, super tiež kvalitný a škoda, mohli sme využiť šance, mohli sme vyhrať normálne. Vy ste v posledním utkání hrali proti nemeckému Esbarenu. Kde byl největší rozdíl proti Medvečaku? Ja si myslím, že tam veľký rozdiel nebol. A Esbaren hrá podobný štýl, ako hrali oni. Tu majú veľa kanadských hráčov, ktorí im je ten hokej, čo aj teraz sa zmenili tie pravidla, tak im je to dosť blízke. A si myslím, že takisto aj Esbaren hral to isté. Proste veľa sa korčulovalo, tieto mužstva dosť dobre korčulujú a fakt sú to kvalitné zápasy. Spoznávam Prahu, som tu nebol, teraz som tu prvýkrát, tak tu a teraz piatok aj se zvolno chcem ísť na ten Blin, na ten koncert, čo bude. Je to dobrý, že když se vyhrává, ale musíme furt pomakat, protože za chvilku za zápas nás čeká, že jo, Liga mistrů a musíme se na to připravit pořádně. Jste odchytal už druhé utkání, kde byly největší rozdíly proti tomu utkání proti Českým Budějovicím? Tak myslím si, že tohle je kvalitnější soupeř a myslím si, že plno kluku nehrálo v první zápase a první zápas je takový na rozehrání. Dneska už si myslím, že to bylo lepší a myslím si, že postupem času to bude ještě lepší. Vím, že asi dvě tyčky se dneska měl, no, tak štěstí přeje připravením, takže doufám, že to tak je. Myslím si, že letní přípravu jsme měli kvalitní a teďka na ledě taky trénujeme dost. Myslím si, že se připravím tak, jak máme a trenéři nám vlastně dávají takovou dávku, jakou potřebujeme a připravíme se na tu ligu mistrů.